Smrt vlogerky. Pravděpodobně těžké poškození mozku způsobené frakturou lebky v důsledku pádu z výšky. Jak moc snadno to do sebe zapadá. Co se stalo 13. června? Věříš jí? Všichni, kdo by mohli vyvrátit její tvrzení, jsou mrtví. Specialisté. Premiérový díl dnes ve 20.20 na Nově. A už teď na Vojo.